Na sousedství. Dej mu míň. No, tak to je říká. Myslím si po ruce. To přejetí. Podívej, já ještě nemám 18, já mám zakázaný pizza. Videa, co jsi natočil, a to prosím tvý manžel. No tady má hlídačky. Pro pana Drelíka mám ti, co dneska říkal. Zákon? Slováci ti přijeli. Pane rozhovory, 7:30 a další informace dám o 9:30. Teďka je situace klidná, je bez problémů. Paní Mefistová chce za chvíli spáchat sebevraždu, chce spadnout z toho a čeká na nějakého svého milence, který se sem tak klikne a bude pokračovat. A jinak další informace, jak se to říká, další reportáž bude o 9:30. Reportáž psaná na oprávku. Maxíci se území. Kontrola! Tak jdem bosky, no. Kontrola! My vám jdeme čurat do vody. My jsme z Mravnostního, já jsem z Mravnostního zase a jdu kontrolovat, co se tady nepáchají nějaký vidělého, překopí. Ani oni mě obkou utopí. Ani nám se 3-4 dny se navlezli. Ty bublíky děláš dobře? A kde máte ty žebra? To je nádherný, já všude vidím kozík. Romane, když mi dáte do pisa, nestavím už 4. Ani ty máš horečku, ne? Další. Ty seš, já jsem se nakravená, Marta. Paní Mefistová. Kolik. 35, to si dá. No tam to je hotovo, to praskne. Radí. Do pecu. No tě fotí, ale trošku jsem si udělal dálce lidský, tam to napsaný. Já vím, no, to bylo za mladá. Ty legžíly ti sluší. To jsem ještě trošku cvičil. Ale z druhé strany věští. Ta bránkora, jak by tam byla. A už jste na Facebooku. To bylo za mladá. Já říkám nepojď, už je pozdě, já říkám pojď pozdě, už je 9. Jasně, máš problém nebo co? Pačko! Ještě si tady není. Dlouho bys volal. Já jsem takový masér, víš? A jo, tak proto! Hanči si to nelíbilo. A spíš s nima? Jo? Ale nastřídeš povědět. Nemáš kamaráda z Víně, hlídej ho. Tady je Zbyňa. Jenec je tady. Zbyňa chlastá, aby zapomněl. Je tady. Jo, tak nemáš stovku náhodou? Lojza nám tady svítí kampě. To je halagen, to nemá ani na motorce. A to máš vodu. Proč si radši se mnou? Umočím, jo? Hanče! Vidím tě. Slepečka čaba. A je tady mladý lozik. Je dají 200. Ať to odsejte. A hned teď?
teď hned, jo. A fakt, že za mě přiběhnou babička. Je to už šíleně úplně. To je právě ono. A to na mě, mi to nevadí, mám drobný. Já to vysvětlu, to jak... Co jsi dělal včera večer? Nešlo by to, kdyby šel zdát třeba, on by to rozptýl, oni by to viděli ostatní. Začneme snídaní, to znamená snídaní jsme posunuli na optimální 8:30, protože samozřejmě snídaní není nějaká složitá, tak si předpokládáme, že se tady mezi 9:30 až 9:30 hodinou vystřídáme, nicméně vlezeme se tady všichni i zastat, udělat si to přes snídaní, samozřejmě komu, kdo má všechno vychystané, tak se tady dají a má ještě půl hodinku až hodinku přesně tak na to, aby se vychystal. Odjezd tradičně v 10 hodin s tím, že bychom se seřadili tady na vrchu, sjeli jenom tady z té prašné cesty dolů a nejpozději 10 ze sporu. Odsadili jsme přesně v 10. Utíkáš ze záběru. Rozumí i ti, co neslyší, prosím vás, ano? A dole od Veroniky bychom odjeli tady dole pod kopcem, jak naši náspátka bychom odjeli těch 10 nejpozději. Pocit, že k nám přidají nějací lidi, co jsou tady z místa, co tady nenocují, no a co máme naplánováno. To znamená, vybrali jsme zase tu poslední možnou trasu, přemýšleli jsme se, je to velice zajímavá trasa, která je asi 140 km dlouhá, z toho bohužel zhruba asi 4 až 5 km, je to samozřejmě necelá desetina, je trošičku horbolátá, ale nejsou tam žádné případě díry. Nejsou tam díry, je to všechno zaasfaltovaný a zaválcovaný, nicméně je to trošičku... Doktor House. Doktor House. To je takový, že ty nemáš. Na jednu dobu, ne? Pojedeme ve zpětním gardu, jak jsme jeli předloni. Je to moc pěkná cesta, celkem taková rychlejší, což vyhovuje teď tomu, že nás je o něco méně, což v tento moment je výhoda. Předpokládaná doba jízdy je zhruba asi 3 hodiny, mimo přestávek oběda. Tak jak jsem řekl, teda v 10 kdy jsme vyjeli, vracíme se přes Králíky doleva do Jabloného, z Jabloného přes Žamberk. V Žamberku byl trošičku problém, protože tam napadli s tím vody, nicméně zařízený a udělají tak, aby jsme tam i v případě, že by tam bylo náměstí zavřený, tak tam budeme projedeme, tak jak jsme tenkrát organizovali při těch závorech. Projdeme Žamberkem a jeli bychom přes říčky a přes Jabloné. Máte stovku u sebe? Jak to mám přeložit? Jablonné, jak to mám přeložit? Tady máš na stole. Jeli bychom přes říčky a z říček a v tom místě právě z těch říček, když odbočíme z té státní, tam jsou ty 4 kilometry takové ty trošičku neúplně optimální cesty a sjedeme do Zdobnice. Kdo jste tady byli absolvovali ty starší výšky, když jsme tenkrát organizovali oběd u Jirkovýho bráchy, tak je to vlastně v té Zdobnici, ale je to dole v hotelu, kde byly ty parkoviště přímo v hotelu. Ten hotel bude vyhradně jenom pro nás, to znamená, máme tam zajištěné oběd přímo na 12 hodin, protože jsme tak akorát měli stihnout. A teď to organizaci oběda, prosím vás. Nebude tam nikdo platit jídlo, dostanete jídlo výhradně oproti tomu kuponu, či za červený kupon, za tento červený lístek dostanete kanči guláš. Tady ten, kdo ještě nemáte, ty si všichni vypasujete. Většina dám, samozřejmě plus ještě pár lidí si objednalo tuším kuřecí, že? No. Takže Jak si dal práce, jak si to zle. Takže oproti risku dostanete polívka jednotná,
Takovýho jsem se. Pája Alex, kdo dostanete oproti lístku a pití si prosím vás budete platit sami. Vzhledem k tomu samozřejmě, aby jsme to tam zbytečně časově potom nedramatizovali s tím placením, tak se zkuste domluvit, oni nám zkusí vyhodit nějakou paušální cenu za nealkoholický pivo, limonádu, Coca-Colu nebo něco a plácnu třeba 20 Kč za nápoj, takže když sedíte u stolu, zkuste to eventuálně platit třeba za 2, za 3 lidi dohromady, pokud se aspoň takhle jste schopni domluvit a potom se to posléze vyrovnat, anebo pokud budete mít rovný, tak už to jde jednomu, které to zaplatí třeba za 4 lidi, aspoň za ten jeden stůl, je to potom mocí párka. Pojďte dál, pojďte dál. Žebecký tak. Ty vole, dívej se. Míra! Jo, tak poslouchejte, jste z Dobnice, projdeme ještě takovým krásným lesem, stoupáním Masarykovy chatě, než dojdeme do Lešné, tak je to tu stejně, je to rovnatý úsek, ale trošičku hrbatej, ale zase není tam jediná díra, výmol, je to prostě jenom zaasfaltovaný. A nicméně tím to končí a když neodbočíme prudce nahoru, vyjedeme k Masarykově chatě a u té Masarykovy chaty jsme přibrzdili a tam nás čeká ta největší dálka. Je to bezmála 28 km neskutečné cesty, která je naprosto nová, spravená, krásná, čistá. Samá zatáčka, je to na pomezí vlastně polských a českých hranic. Jsou tam 3-4 dědiny, to znamená dá se prášit. A tam ti, co budou mít zájem, máte rozchod. To znamená, my uhneme na parkoviště hned v úvodu, který je zavřený, až to druhý otevřený. Tam ta část, prosím vás, u mě potom vám řeknu samozřejmě ten sled, jakým pojedeme, takže tam u nás, já bych vyvedl kolonu, za mnou budou stavěči, potom 2, stačí úplně, udělali jsme to tak samozřejmě, aby těch křižovatek, vidíte je asi 10, necelých, ale jsou to všechno průjezdní křižovatky, naprosto rychlý, jednoduchý, takže 2 stavěči úplně stačí. Slepeč vyvedl kolonu a s Jirkem mi to tam koordinovali a Jirka pravděpodobně za Radím asi budou stavět. Rady, kde seš? Tady. Budeš stavět, no počítat s tím, je to možný, jo? Nechceš filmovat, jo? Nebo budete filmovat? No a takže ti potom dostanete tam pokyn, samozřejmě si řekneme na závěr. Ti, co budete chtít, tak pojedete dopředu a velice jednoduše se sejdeme zase společně se sejdeme asi po zhruba po 20 kilometrech je vesnice Neratov, pamatujte si to, zkusíme třeba spola na Neratovice, Neratov a po pravé straně je tam hezký kostel. U toho bychom chtěli, je tam relativně dost velký parkoviště pro nás pro všechno. To znamená, v tom Neratově bychom všichni zastavili. Ti, co budou chtít, tam bychom jenom odstavili motorky, je to zhruba, tuším, 150-200 metrů k tomu kostelu, je zajímavý tím, že má prosklenou střechu, je to nějaká rarita, stojí to za podívání, je to přímo u toho, tak zase celý den nesedíme, tak jsme se šli podívat do toho kostela. Vrátíme se zpátky a zase ti, co se budou chtít volnou jízdou svést, tak mají ještě k dispozici dobrých 10-15 km nádherné cesty. Já se pro jistotu podívám až do českých Petrovic. V těch českých Petrovicích, pokud si někdo pamatujete, už jsme tam měli asi před 3-4 rokama, je tam veliký kruhový objezd a jsou tam po obou stranách, jsou tam 2 velké hospody s velikým ostavným parkovištěm, přímo na Kruháči. Je to v podstatě jediný Kruháč tady po tom volném rozjezdu, jak nemůžete to minout. To znamená, na tom Kruháči, kdo chce, na nás počkali, zařadíte se zpátky do fronty, to znamená, my ta skupina, která pojedeme, tak nebudeme zastavovat, budeme projíždět plynule a vy, kteří budete si užívat volné jízdy, ve vašem zájmu se přiřadíte, anebo koho to nebude bavit samozřejmě, tak můžete klidně volnou trasou jet, nebo po své vlastní ose můžete zpátky až dál. Takže záleží, jak koho to baví, prostě někdo se chce zařadit, někoho to prostě inspiruje, já se radši pojedu, tak můžete pokračovat. Prostě. A tam Kruháči máme čekat kolem dokola jezdit? Ne. Aby jezdil, no, je to asi 3 nebo 4 kilometry za těma Neratovicama, já si nemůžu vzpomínat. Bartošovice. Přijedete na to tečko, který se zmaskilo, kde pravá je hlavní a vy budete odbočovat doleva. Na vedlejší. Takže ještě jednou tady připomenu, to znamená v tom Neratově, tam bych vám to připomněl, v Neratově další vesnice je Bartošovice a tam se odbočuje doleva na Králíky z hlavní doleva. Tam loni udělalo, nebo předloni udělalo spousta lidí chybu a jelo po hlavní a valili jsme to. No, valilo se asi pryč. Tak, a znovu k těm českým Petrovicím, v těch českých Petrovicích Brňáci musí víc poslouchat a okolí.
je veliký kruhový objezd a vedle toho kruhového objezdu nebo součást kruhového objezdu jsou dvě veliké parkoviště. Něco jak je v Krkonoších, když jsme tam jedli, tak je tam veliký parkoviště přímo u kruhového objezdu. To znamená, když se buď to zpravo nebo vlevo, je to jedno, samozřejmě až to je kolona, tak z levého nebo pravého parkoviště se přiřadíte, takže nás bez problémů dojedete. Říkám, ti, co budete chtít. No a pokračili bychom samozřejmě tím rekreačním tempem, bychom pokračovali až do hotelu. Co nás čeká dál? To znamená, domluvili jsme lanovku, která je asi 100-150 metrů tady, je to sedačková lanovka až nahoru. Vůbec je zelené. To znamená, kdo budete mít zájem, samozřejmě rezervovaný, to je, budou čekat na nás. Ta lanovka už normálně nejede, ale budou na nás čekat mezi 15 až 16 hodinou. Vstupné nebo jedna pro jednu osobu to stojí 50 Kč. Vyvezou nás nahoru, zavřou to a končí sezónu letní. Takže kdo budete mít zajímavý, samozřejmě je to asi půl hodinky. Je to asi půl hodinky cesta pro ty, kdo jsou samozřejmě zdatní, jako je Dodo. A ti taky to můžou si 4hodinovým okruhem zpátky a ti, co samozřejmě budou mít dost, tak buď to mohou být babouška a pršení. Můžou to využít, obávám se, že asi cesta dolů po ledovce už nebude možná, protože oni za poslední prostě, který zasadí z lanovky, tak to zavřou. To je nešťastné. A je to půl hodinka, krásná cesta, jenom ze šupem, traverzu. Prostě se dolů. Je tady taková náhodní cesta na vrchu, je tam krásný panorama na celý tady okolí, je vidět až do Hanušovic a do Vikánkude. Takže kdo koho to zajímá, kdo samozřejmě chce vidět tady něco z těch přírodních krás, tak je to takhle zařízený. A prosím vás ještě jednou, to znamená, jak se vrátíme, tak opravdu doslova na písmene 10 minut, úplně maximálně 12, dejme tomu pro dámy teda tento čas 4 hodiny, rozhodně ne díl, když jsme se předhodili do ruce. My jsme se sešli před hotelem a vyšli jsme směrem k té lanovce. A tím by samozřejmě takový ten organizovaný program skončil, až se vrátí každé po svý ose a svým vlastním svěrem, který uváží, tak už je volná zábava. Myslíš, to je už tady ne? Volné programy. Utopil se. Odjezdu. Takže jenom to velice stručně shrnu, to znamená 10 hodin odjezd po pískové cestě individuálně, tady jenom prostě v 10 opravdu odjíždíme z parkoviště, pomalinku se můžete přesouvat dolů, jak poslední, to ještě učíme, kdo bude poslední, nám nahlásí, že jsme všichni, tak vyrážíme v 10:10, jedeme tím směrem, který jsem říkal, směrem na Králíky, tam uhneme doleva na Kováči. Neukázal si Králíka. A jedeme až, chtěli jsme se stavit v Žamberku na kafe, udělat přestávku, ale vzhledem k tomu, že tam jsou hody a je tam nějaká dětská slavnost, nebo se tam spoustu kolegočů, tak není možno, že tam je dost všichni obsloužili, ale není tam postavit motorky, tak to bohužel z tohoto titulu vynecháme a pojedeme, předpokládáme zhruba asi, že to bude trvat hodinu a 3/4, úplně maximálně 2 hodiny čisté jízdy bez zastávky. Takže samozřejmě dámy a pánové taky vyčuvat samozřejmě, abyste to zvládli. Nicméně, kdo by měl pochybnosti o tom, že to ujede celý, tak se může domluvit s námi, já mu řeknu interinář, tak aby nás bez problému dojel, aby se někde zastavil. Je to celkem jednoduchá trasa a budeme obědvat v té Zdobnici. Ve Zdobnici kousek vyjedeme akorát tím vyšlapem z Dešné nahoru na Masarykovu chatu. Tam bude volný rozjezd, tam se sejdeme potom u kostela. Pak se rozjedeme v Neratově, tam se zase můžeme rozjet, nebo pokud už vás to nebude jít, pojedeme zpátky, to znamená, tam vám v Neratově upozorníme, že v té další vesnice v Bartošovicích musíte uhnout doleva na Králíky, což je všichni hlavně na vedlejší doleva, je to Y. No a v Petrovicích, v Českých Petrovicích na Velkým Kruháču, ti, co pojedou individuálně před náma, tam se setkáme a společně pojedeme sem, potom bychom šli v rámci možností, optimálně bychom to stihli do 3/4 na tu lanovku. Moment, vteřinku. Prosím vás, když jako pojedete a budete si chtít zazávodit, každé na svoje riziko, každé na to, jak bude chtít. Jenom vás upozorním, kdybyste náhodou cestou potkali červenou 400 Burgmana, nesnažte se mu předjedet. Nepředjedete, už to má zajetý. Jo. Minule to zkoušel banán a byl na straně. Takže ona tady není. Už to má zajetý. Je. Jo, takže nepředjíždět, jo? To jenom chci říct, že je to zbytečné. Já se ztratím tak ty, Ta cesta se dá velice svižně projít, nicméně pozor na to, jsou tam 2 pravotočivé zádumy, takové vracečky,
když se mírně najíždí a najednou se prudce uzavírá až skoro víc možná jak do pravého úhlu. Takže opatrně a chce se to prostě rozumět. Říkám, kdo se chce svést, tak rozumnou příjemnou svížnou jízdou se trošku provětrajte, ale samozřejmě opatrně, protože je to normální provoz a běžného provozu. Ať se vrátíme všichni ve zdraví a v pohodě. Jinak drobná organizace samozřejmě jenom, co se týče vysílaček hlavně, to znamená, k tomu bych měl říct slepé, že bych tomu asi něco měl říct. Já tomu moc nerozumím, to znamená, Širko, tady promluví o vysílačkách, to znamená hlavně pro ty, kdo... No ne, jako vysílačky, všichni to znáte na 6. kanále, když upozorníme slepejša, tak ostatním už to říkat nemusíme, zbytečně do toho nemluví. Ještě Bumbeca, a Bumbeca, no, ale ten bude hodný. Tomu se jmenuje Ten je hodný, protože jedeme furt teoreticky doprava, takže je tam strašně málo míst, kdy bude potřeba stavěče, ale aby na ty místa on to mohl říct. Je jeden jediný člověk, který si v té koloně může dělat, co chce, a to je malej Kostík se svým řidičem. Jo? Protože ten bude filmovat, ten natáček, že může předjíždět. Ty ostatní nepředjíždět, držet formací, přes slepejš povede jako první, takže ať přejíždí ty stavěčí, jak jsou, vás se to nebude týkat a nebudete se tam měnit a předjíždět a tak dále. Ti nejslabší, furt se to říká a furt to není a klidně, ať je to 1000 páčka, ale ti, co se necítí, tak ani jednou hned. To se probudí. Jo, a ve 9:45 má školení Bumbec před tím, kde vysvětlí jako spoječka, jednička, já se to rozjíždí a tak dále, tak to ve 9:45 vysvětlí páčkařů. Nás ostatních se to netýká, už přidáme jeden. Takže jsi tam taky, jako jo? Jo. No a co? Doktor House, ano. A co? Doktor House, ano. Z ruky. Jsou tam upozorněny ještě na dvě věci, jsou tam vysypané štěrek, někdo byl proti nám pro nás viděl, jak nás na to upozornil. Jedna zatáčka je za Jabloným, řekneme, když sjíždíme takhle dolů a zatáčí to doleva. Tak tam se budeme snažit upozornit. Je to relativně rychlá zatáčka, nicméně... Pak vyjíždíme do Žamberku, kde je rozkopaný most, tam je dost blbá cesta, přes to projedeme, zablokujeme to, klidně pojedeme na červenou, to je jedno, ale Žamberk je bez problému, ale jak se vyjíždí ze Žamberku, tak ti hňupy dneska tam nasypali ten štěrk s tím, to znamená, je to asi nějakých 500 metrů hrozný. Takový vrstvý hrozný štěrk, prostě asfalt do toho zalíte. Lauši. Když se tam to je ta poslední alternativa, je to dobrá připomínka, to znamená, mohli bychom se vykašlat na celou jízdu, zajet do Králíků a do 12 hodin předpokládám, že individuálně bychom to byli schopni tak natankovat, potom už by to nemělo cenu kam kolik jet, tak bychom se vrátili a šli bychom na tu lanovku. To by mě zajímalo, Kdo nemá natankováno, nechci přistane, 10 € ve starý plný. Je to individuální. Pojedete s náma na oběd? Na výšku a na oběd? A co si dáte? Guláš nebo kuřecí? Oba? Kuřecí guláš. Kuřecí a guláš. A máš 200 tady? Poslední věc je vysílačka. Kdo nebudete mít pocit, nebo kdo budete mít pocit, že vám to nefunguje. Další, Klatový. Vypněte to. Není potřeba tu vysílačku tak každou celou mít zapnutou, protože loni, jestli si pamatujete, jsme byli nuceni. Brambora. Hertepla. Nechte mě to být, už končím. Loni jsme stáli 20 minut, než jsme zjistili, komu to vůbec blbne a tohle není potřeba, aby jsme samozřejmě 50 lidí kvůli někomu stáli. Takže kdo si není jistý, že mu to funguje, že to nějak krčí, tak to vypníte a dívejte se na to. Je tady úplně někdo nový, kdo tady ještě nebyl? Tak, zeptáte se kolegů, ti, kteří vás samozřejmě doporučili, nebo vás nebude sem přijeli, ať vám vysvětlí, co to jízda v koloně samozřejmě. Takže Káneček a dneska video sobě vám to vysvětlí, samozřejmě to není problém. A potom prosím vás, kdo má slabší motorku jak 300 kubických centimetrů?
Tak vás se to netýká, tak samozřejmě ty, to znamená to, co říkal Kiki, je to opravdu důležité, kdo se necítíte. Máte pocit, že nejste tak vyježdění, tak pojedete první. Já bych prosil za sebe prvníku. Na konci je to samozřejmě složitější, že tam ty rozdíly rychlosti se samozřejmě nejvíc nabírají. Tam je potřeba samozřejmě pořád zrychlovat a brzdit. Ti, co jedou přímo za tím, co to vede tu kolonu, to mají nejpohodlnější a nejlepší a tomu se přizpůsobuje celý ten celé kolony. Takže ti, co se necítíte, co se cítíte nejistí, slabší, první hnedka zaslepeš. To je v podstatě všechno, si máte někdo nějaký dotaz, tak... Tady, dotaz! Už byste odvolili ruku. Tady je dotaz. Tady je dotaz. Oni se tě bojí, normálně tvýho dotazu se bojí. Dotaz! Jsi šmíjený. Ne. Není vidět. Ale či už ne. Riziko tě nevidí, jak se hlásí. Tak, si spust. Nic. Takže pokud nemáte někdo dotaz, máte všichni vyfasované lístky a máte finančně tak můžete se přesunout je, moment, ještě něco. Je kromě žebce někdo, a Mefista tady mám, kdo ještě nedostal, kdo dal zálohu a nedostal ten lísteček? Je tady někdo? Ne, tak je tady. Tady je kolega, tak pojďte se. Kdo to je? Michal. A jo, no před ty vás Tome, Tomáš, to máte? Jo. Ty 300 korun to bylo na ubytování. No, takže ti vám dám zpátky. Jo, protože vy nejedeš. Ty budeme tankovat. Ty jedeš, no, takže 200, takže moment, zase vzabíješ je Bčko, On lozí furt s tou kamerou. To je magnet. Jak je bez světle reflektoru, tak. Finito? Jak se máte, kurde, děcka? Ale jedeš, jdeš si do prdele s tím videem. Ale no tak, kurde, co je? Takže, děcka, ticho, uděláme rozhovor. Pane rozhovore, ptejte se na... Ne, my se budeme ptát na otázky, jak jste se měli v Ostravě. Já mám dotaz. Ano. Hoří hovno. Hoří hovno, hoří. Hoří hovno. Jednou provždy nehoří. Takže, pane Alexi. A mám druhý dotaz. Ježišmarja. A proti taky hadí. Ano, slepější prdí taky. A kam chodí okolo to čáví čurat? Chodí Na čura do těch... za Marinkovsku ne. A Bumecu, jak poznáš hada od hadice? Hra od hadice? Ne, hada od hadice. Ne. Když protahuješ hada mezi zubama, ti ustal koule v hubě. To je komár. Komár, no vidíš, dobře, pane soused, dobře. Takže, Alexi, první otázka. Hada od hadice. A ty si hadicu protáhneš mezi Hoší. Jeho jo. Hoší dost daleko. Ostravací, tak se trochu kroďte. Nebudete, kurde, děcka dělat tady bordel, ne? A prdele s tím videem. Zdůř. Ty vole, Alexi, takže otázka, jak se ti balí cigarety? Balío co? Balío. Normální Balej, vole. Balí cigarety, vole? Ty balí. Balí cigarety, vole? Balej, ne. Balí, bo není čas. Ne, u nás se šulají. Bude čas. Správně. Já si šulám cigarety, Šuláš? U nás se balí, jo. U nás se balej, Šulají. Já se šulají. Ale šulají je šuhají potom. Bude čas, pičo. A co dáš večer? Šuláš taky večer? Šulaš. Takže další otázka. Marťas, ostravský Marťas nám odpoví na otázku. Nešulá, večer malý. Ostravský Marťas. Jak se ti dneska jedlo?
Jste rychle? Jasné. A kolik? 90. On to má v bílých jako já. A jisto. To je pořád. Pozor, ostravská otázka na jihlavskou děvčícu. A dobré ti to jde. Je. No, tak přijde Černoch, já jsem si otočil nějaký chlapa. Tady, máš vozíka. Nemůžu ukázat, že Jaký dítě, já jsem syn. Víš, proč to je Černoch? Proč mají černošský ženy kudrnatý vlasy a vytáhnený kozy? Protože když přijde Černoch, tak řekne pojď, a když já nevím. Znám je kačavská šela, je právě, ty jsi možná už jak pumpa. Teďka říká, mě se chce strašně čurat, tak Varila říká, hele, že nevíte, že už dostává na jednou než já. No ráno. Za chvíli se poje na těch věcí. Ale myslím, že ale přivaž ho. Pojď, já jako se bojím. Musíš ho připoutat, ale nevím, jestli to vyjde přes to břícho. To by jo. Šučer, Jsi čumě ještě bývá, co to? Ne, nepřišli na to. To přijde zítra, dneska ne, zítra udělám. Ibi, proplížím se tady za váma s Pavlíkem. Dobrý, Pavle. Ty jo, to jsem zůřil. No, když se tomu mluví. Vůbec se na srovního vidíš málo kdy, ale když jsem ukázal čínský znak lžičky, to ukážu dneska ne, ale zítra, tak ten normálně, ten už měl barvu jak ta Honda, tričko. Bílo, jo? Ne, tu taky. A Korčova chodila. 3. Tak pokračujeme, co? Jsi vyčuraná? Na to. Ano je. Podjak živa. Kurde, jedem. Kurde. Takže pane rozhovore, další otázka máme pro Pažiminotu Paterku, videokameramane. Takže Kačko, řekni mě tvoji nejdelší délku tvých podpatků. Nejdelší délku. Pod čeho? Kolik? 15. To kecáš. Keci. Počkej, tohle je 15. Dobře, promiň, to je 23. No, ty to fakt nevíš? Tak to je špatný, to bys měla mít změřený. Já to měřím. A však ona to má směřený, říká 15. Počkej. Podpatka. A jo, takhle! Jsi na to kápl! Jo, v pořádku, 15. 23. Na to kápla celá společnost kromě tebe. Dobře, pokračuj. Tak pokračuj, takže teď si... Akorát nám všem tady přišlo, nepřišlo k smíchu. Opetok. Těch 15. Opět, ne? 20. Takže 20 centimetrů. Ne, let. Taky. Takže seš mladší, že? O kolik seš starší? Jsi mladší, kolik jsi staršího. O 6? To byla taktní otázka. 5 Kolik měsíců. jsi starší, jsi mladší, jo? Je starší, tak dobře. Takže se povej slušně, jo? Ano, protože ona je větší a jí všechno a to je dobrý, to je starší. Má strašnou ranu z weekendu. Nebudeme prostě Prozradím, co radila Halina Hance, když Hanka byla na tebe nasraná, že se s tebou nemůže nic udělat, že tě nemůže zvládnout. U nás tam. O víkendu. Dobré. Povídá Haninová, že jednoduchý jde mu řízek a vykuř ho a bude klid. Ale ona ta Halina není úplně hloupá. No. A vůbec hlásí jo. Halina je dobrá, ona donesla večer vodu z pacáku. Jediný Kytin seděl na dlažičkách a říká, ty vole, mě ty kule studí, jo. Ty vole, to máš džusu. Takže já už asi to mám taky z džusu. Asi já jsem vole na té posteli a kvůli mě leželi na té studené dlažbě, vole. Protože na tom... Kvůli mě leželi, ty vole. Na jeho serda, viděl jsi, na čem on spí, viděl jsi to někdy. Ty vole, to je jak si vezmeš místo karimatky a armovací to železo, ty čtverce takový a na tom jdeš spát. Karisičku. Tu karisičku. Tak se musel ukazovat.
On má normálně takový látku a z toho vylízají takový švy, jak armovací železo, normálně, napříč. A na tom je on rozsvítí, no. To prý masíruje. Proto jsem dělal nastavený na švy. A tady mám prej studnu, tak co mi napadlo, že jo? Letěl jsem ke studní, že? A teď začal dělat. Somoro. Prostě se studní vlasí, vole. Aby na země měla strach, vole. Počkej, ona se jmenovala, jak jsi říkala, Tamara, nebo jak? Samara. Pane rozhovore, otázky. Pane rozhovore, takže pokračujeme dál. Pane rozhovore, další otázka. Dáme nátaj na motora. Máte nového. Motor ti řekne ano. Dneska není prej rozcvičený, on ten jazyk nemá takový rozcvičený. Ano, aj. On musí prej si vykládat předtím. Tak si rozcvičit, až zítra bude rozcvičený. No, po večeru. No, a já dneska nebudu rozcvičený. Já zítra už budu. Aha, Hanče, to má. Hani, je to dobrý, sledujem to. No ale jak půjdu dneska spát slepej to, tak kačka bude rozcvičená už do rána. No ta bude, ta ten bude. jazyk. Ty podpatky tam má furt, no. A to je to řádí jak sní a to já to cítím ještě teďka prostě, jo. On říkal, oni prespijou nějak blízko nám, jestli budou mlátit do zdí, pre? Pane motore, jaká byla dnešní jízda? Začneme takovou lehčí otázku. Na tom Burmánkovi. To, že máš jednu, si vyplejtal. Jo, jednu mám. Já jsem vzhledem k tomu, že jsem byl s Marťasem, no. Tak rychle. 90. Počkej, vy jste 90. Někdy. Ale míry to Mil za minutu, občas měli i 100. Jo. Ano, to mi řekl přesně co. Ty jsi tady seděl, ne? Taky se na to ptal, vole. Jo, dobrý, sraz se na benzín se vydanou se společně. Tak děda přijela benzínku za náma, my jsme natankovali a říkáme, jedeme. A děda hlásí, tam musíme probát. To mám vymýšlet, jak to řeknu. Vážení snoubenci, berete si zde 106. Jak ne? 706. To je RT, to je ten transit, ne? Ne, to je ten... To je Peugeot. Vůbec. Takže vážení snoubenci, Motore a Janko, berete si zde svou krásnou 706. Ne, my už hned na to, žili jsme už 26 let spolu. A jak to po 26 letech na to hnedka učete? Můžete nám to popsat? Ano. Strhnete z ní šaty, odličíte ji. Už jsem odličená. Jo, a rozrvete vlasy, sundáte na kalotky, protože se jim nebo rovnou nějak To je základ. Prosím, to je základ. Dolů. Tak může stačit po kolena. Všechno jí pokusím. Přes hlavu a po kolena. Jo. Tam je hranice. Jo. A potom se to odvíjí od toho, jak jsme na těšení. No, velice, samozřejmě. Ale o to je to zajímavější, máme svatbu. Takže pokud jsem dal to je to největší. Takový se dívá na tý? Ne, to jsou ne. Ale a to sakra. Ne, snažíme se skopat to jako sunda. Jo, takhle. Ježišmarja, hele, už odlítla. Jo. Každý si kurva jde doktor právník. A právníku bude třeba o tom, ale třeba Počkej, když už skopla. Většinou si Áďo, co to držíš té ruce? Klid, je rozhovor. Já je tady oddávám. Jebni s tím vozem. Ne, tady se jebe úplně něco jináčího. To je dáreček od Bumbece na Jsi normální? Ani dneska mě oni popisili, jak to bude dělat. Bumbece na to. Už jsem urodil podpisem diskontníku, prej. No to Romy ukrad. Ale běží vám čas, takže
druhá písemka. Natoč to, to se budou děti divit. Samozřejmě. Natoč to. Co mi si je dělá? To se budou děti divit. Co tata Takže vybaví? ČT1 se s vámi loučí, pokračování bude zítra. A nezamykej. Motor s Jankou nám zítra řeknou na pokračování dílu, jak to dopadlo. Hodiny máš. Rychlovka. Bože. Jeseníky 2011. Natky. Takzvaný fofršuk. Natky. Dobrou, s kobrou! Ani, Marta, nechcete jít spát? Ještě si levou nohou. Kde jste? Nějakou se dívám. Říkám, možná, že se víc rozhovávají. Rybníka, víš? Jenom hadry. Tak já nepotřebuji obaly. Sakra. Jste byli na motorce. To je pruser. Vůbec co tam máš volant, běž teda na ten volaní. Nemůžeš mluvit na řidiča. To právě Tata se dělá vole s těma roztažený výděků pod tím černý kalské. A navíc ještě byli s autem někde. Ještě dva, jsou za mnou. A ještě mě Tak zkus zpomalit. To nejde. Jde, zpomalit jde. jdeš podputovat malbou a Káčovi to propadne. Ale ne, do nás. Náhodou vím, že vás k sobě pospěl, protože to se vidím. Oni pěkně budou všichni kolem. Hej tam, drlíci. Ano. Co se nemusíme jít? Oni by nám jistě tak vyvařali. Je pohodička, co? Pohoda Vánek. Pěkně všichni dal kolem. Cibo! Cibo! Nečum! Dámy dopředu, dámy dopředu. Mladé, mladé. A, čest, čest. Já můžu nalívat. Drlík upadl? Máme šlachy. Jo. Jenom jo. Ty stávky vývoj jsou dobrý. Lála dělá pápa. Takže, jo, Mario, do 2 vteřiny. Díky. Je, díky. Nezastavujem, nezastavujem. Co? A jo, a já jsem to furt zvedal. Já no, mě to krásný.
A možná. No ale tak jakože jim to trvá. Ne? Máme. Znám si, kam chceš. Tady byl pán, tak by nás mohl... Na Styriasu hrady, to je dobrý. Dobrý. Hrabě Martin ze Křetína. Ale jde tam 20 vteřin, jak... Taky. Modrý šampáň. Ty vole, šup to! Neznáš všichni? Ne. Vezme. Nevidím se tam. Přišel nás pozdrav. Ahoj Jirko, dostaneš nálepku, vole. No, Říkali, že to je CBR. vidíš, že to neminulo, ale. Máte ještě 3 metry dopředu, protože tohle je mastné, tohle je vygřelá kapalina. Jo, počkej, tak jdete děcku, vole, to... Áno, kterou mám na svědomí taky já, jo? Ať mu pojede dopředu trochu. 3 metry až 3 metry 20. Já umím dobře děcku padlovat. Ať nepotřebujete ty plasty, pomaličku, abyste nepotřebili ty plastové pytle, jo? Svítím. Hej, halo, stop! Opatrně, vole. Pojď dál, vole, jak ne, když tam postaví, vole, to postaví. Ale kameramanovi stíníš, ale jo, kamera, že to přetažené. A už zavírejte dveře, zavřít. Zavírá dveře. A teď by se musel kotvit, oni by dělali ty aspekty. Zavřít. Nechal je tam. Můžete vás odsouhnout, všichni jsou měkký. Hoďte to na velký stůl. Pojďte ven. Až na stranu. Ano, zapřít to kolem do toho. To nezavřít. Ovýfuk. Láďo. Když tak si vyzbojte. Ne, a vy to nebudete vázat. Jo, to zavřem, to je Ne, a teď to uvázat. Já si to ráno uvažím. Vázat bez stojanu. To někde zajedeme. Ale vázat bez stojanu. Čeho? Já že musíme promena pokazat. Važte to není Honda. Važte to bez stojanu. Zavřít a nechte ji tam a zamčit. Zavřít. Zavřít a jsou tam. Odjezd. Odjezd. Pozor, pojď couvat. Nebudem couvat. Jistě. To je takzvaný veget. Jak se to nafilmoval? Romane, je tam. A je tam. Kolik vás se nazvává? Já nevím, to jde. Dobrý večer, čepětnička vás vítá. Jak to je, Lojzíku? Další otázka. Pane rozhovore, dáme další otázku. Pane rozhovore, další otázka. Zajímalo by mě, jak jezdí dálniční policie na Slovensku rychle. Máme zde nového Simíra. Kolik jste letos rozbil aut? Žádné. A chytl jste nějakého vlka, necivilistu. Vlka? Vy jste nám chytl toho našeho, co hlásí, tak co vy salátí? Tak se máte. Takže jste honili kolik kilometrů vlka? To jsme to honili, Až jste vytekli. Když to jenom kapalo, tak to všechno. Jo? Cyklu mu to, jo? A co mě za auto? No to nejde, když je to Martin. Je pravda. Mimozemšťany, ty chytou nemůžeš. Mimozemšťani jsou nebezpečí, ale nepojď se, si vás mekaj, pak se masker. Maskerka. Maskerka si dovolí ještě. Moment, tady máme taky. Zavoláme vašeho kolegu Gerchán ke mně, Gerchán, pojď sem. Je mladý Gerchán tady. On většinou vedle Simira umírá, ale tak snad to přežije díl. Dobrý? Takže, ne, ty se nebijou, vy se chtějí. Takže, mladý Gerchán, co si seš koupit za mašinu? Řekni tady nic. Jak to?
Nahlas. Tak mluv, tady musíme najít na nás. Září tady obrazovka, čety, jednička, to valí, to bude na jinou, to bude čumět, tě budou znát celý svět. Takže mladý Gerchán si koupí 125 enduro, aby mohl při nejhorším, když tátovi na ty dálnici ujedou a sjedou do pole, aby ho mladý Gerchán dohnal. Na tý 125, ale na to bude lítat prach, že jo? No, bude jasný, po zadním, a budeš střílet levo nebo pravou rukou, jsi pravá nebo levá? Takže pravou bude, a nebudeš střílet Ten pomá, ne? Ano, ten pomá, že to načadíš a To ještě neznáme, ale aj to. A teďka budeš se Simirem spojený a budeš říkat Simire, ženu ti ho zleva a Simir tam skočí s tím Mercedesem, já to teďka úplně přesně, on tam skočí s tím Mercedesem a zapíchne se přesně před tím kořenem, který chce zabít. Takže proletí oknem, ale on to přežije, on je nesmrtelný. Simir je nesmrtelný a Gerchán za ním to počaní po tom zadním kole. Jo. A bude to dobrý. Pak zastavíte, borcovi donne benzín, vtipneme to, Simir tam doběhne, Gerchán u něho bude stát, tak na něho bude Simir tam doběhne a řekne, zdejte si. To stačí. Pane rozhovore, Další otázka. Co to máme jak pračku? Hello! Já ti nerozumím. No to ani studí, vole. To jsou mladí kluci. To říkám? To já mám anglický mokrý přízvuk. Kdyby to byla velbloudný, tak hodný. A je hodný. Dáme pusy, jo? Pusy, jako pusy. Ale to teprve začíná. Pusy. Pojeďme na Jukov. Dobře, doprava. A pojď. Já ne, já už jsem byl druhý kolo. Ona to spolka, novej. To nepamatuju. Dělejte českou hádku. Já nemám tak velký stabilizátor. Zaspívejte si prší a pak přistačí, že ty říkáš. To si tu ale za chvíli. Co nevěděl? Já ne. Předjel do auta na Dělej, zpívejte. To je hra. Ona podvádí. Ty máš.
Vůbec, dáme spolu ještě, Pojedeme na Luka. vůbec. Hostí ho, dostaneš tam je. Já mám Luka. Hovno máš obrovský. Já mám takovýho. Dělej, další. Hostí to. No, ten nápoj let. A to bylo... Má rozděl enduro, protože já mám víc enduro. Rozumíš? Pozor, No vy mlsáte bombonky. a řekni, On není kalky, pičo. Paní pičo, jo? Ne, on není kalky, pičo. Ten nevěděl, jo? Ten šákovi zrovna je. Já neumím, mě vole. Zedvě. Kaťa mě nejde. No, to bude dobrý. Ale. Napívej. Ještě kosek dál. Hej, dál. Pejky a pejky, vám pojedeme na Luka, aj kukaj. Dobrý den, já jsem tady z televize Nova. To jsou dva naši úchylní bratři. Jak je to vy? Dej mu lekci, jo. A běžte na... Mě by zmrzly zuby, vole. Jak je to... Moment, já zvolím otázku. Jak je to vy a sex? Jemu asi taková leze. Ty vole. Mě by zmrzly ty mý protézy. Já kupke píke jako půl. Já mám plný východ, jo, a vy jsi nepil, vole. Já jsem vypil pokud je odbyl, Pane Ukrajinec, ještě jedna otázka. Po něm. Pane rozhovore, jak se vám, já jsem z televize Nova, jak se vám to tady líbí? Je to úplně bombastické, úplně mrhle jazyk. Ale ten zmrzlej jazyk se bude zase líbit Hance, ne? Volej! Hani! Je to tady! Vemte, pane kameraman, tady vzadu. Vidíte ten postoj, vole? Pani mama má tvrdý zmrzlej jazyk. To není jak si myslíš. To dneska nerozchodíš, vole. udělej pořádně hajhy, to ještě ještě z někoho salám. Hombre! Hanka šla spát. Lojziku, já jsem opalené, to je Ty se držel bombece, viď, ale... Ne, tam bylo fakt dobrý, že ty jsi jel, Ty jsi věděl. a já jsem jenom ubral plyn. Takže jsi věděl, že to musím to projet, ty jsi jel rychle, jak to musím projet. Nesedneš, musím nakrát Bacha, Lojzi, to je světlý světluška, vole. tak pohledne s tebou a to letíš. A máš to, vole. Moje běž, už ty do hajzlu, vole.
Posvít si na ní. Ne, tady na tu ne, tady na tu druhou. Tam lidi, tam ne, tam taky ne. Tam na tu moju. Na tvoju. Na tu moju. Zvěď to, vole. On je tam na druhé straně. Mladý, potřebuješ televizi. No a pre se nebaví. Ty vole, dívej, jak se tam obývajou, ty vole. Já všechno vidím, mamko. Všechno vidím. Čau. Zarek se dělám. Zarek. Ty vole, to bude pití doma. To dostane doma takový natlam. A už to vypí. To bude pití, vole. Už to vypni. No,